docela humorné, co tady ona říkala. Ježišmarja, kluci, já to nenajdu, však já jsem to ještě nečetla. Dostává se tam, kdo to vlastně napsal, ne? Tanečník. Na Žítkovej sale mě robilo. A kec aj, tak sa to všecko dalo stihnúť, keď sa chcelo niekde ísť. Bývalo tam jeden čas kino, ako deciská sme hrávali též divadlo, bol tam pekný sál ve škole, aj s pódium a oponu. Ale hlavne tam bývali muziky a plesy. Muziky obyčajne na Katerinu, Štepána, Silvestra a Veľkú noc, stavianie a kácanie mája, bývalo to obyčajne aj venku, no a potom po novém roku bývali plese. To si poriadali obyčajne myslivci, Červený kríž, Svaz žien, myslím, že ich mali každý aj dva. To sa pred a po každej muzice musela vydrhnúť dláška, na zemi boli desky, žiadne parkety. A tak si každá ženská donesla pekne kýbel, handru a hlavne rýžový kartáč. Jednu handru pod kolená, rozdelilo sa to podľa desek a už sa toho cípalo. Sál to bol veľký, bola to predsa len telocvična. Tam sa dokola vešlo stolo. Ty sa tiež museli nanosiť, aj stoličky. Keď bol maškarný ples, to bývalo na fašianky, tak sa ešte sál zdobil všelijakými fáborami z krepového papieru. To sme si krúcili sami, ale dali sa už aj všelijaké ozdoby kúpiť. Ľudí chodzilo na tieto muziky moc. Bývali muziky, že nestačilo stolov a muselo sa stáť. Ja som nevynechala, myslím, žiadnu. Aj keď mňa koľko razy bolelo v krku, kartáčkom na zuby sa odrhli mandle, vykloptalo sa to slivovicu a pojme ho. Jeden raz si na mňa políčil jeden starý mládenec a furt pre mňa chodil tancovať. Lenže vždycky som mu ušla späš, než sa ke mne pres toľko ľudí dostal. Raz mi to nevyšlo a dala som mu košom. To ste mali čuť, ako on sa do mňa pustil. Keď sa mňa opýtal, a už si dal niekto zahrať kopaný marš? To už som vedela, ktorá býje. Tak som teda išla, ale ostatne tance už si vartoval jeden muzikant a než začali hrať, tak si šol pre mňa von. A ten tanečník, čo mňa chcel vyviesť ze sálu, išol radšej do bufetu na štampru. Aspoň som od neho mala pokoj. Chodzili sme spolu stejnú cestu do kostela, ale nikdy to nespomenul. Za to ja som na to nikdy nezabola. Ja taky přečtu ešte jednu gratulinku a chtěl jsem jenom říct, že ještě k tomu, já si, protože vydávám hodně knížek jako z regionu, a já si za tím pořád stojím a cítím vždycky v té Praze, že když jsou nějaké ty akce z těch nakladatelů, jak oni k tomu mají takový ten, že to je jakoby ta velká literatura, ta regionální literatura, že to je takové to... A jednou byl Svaz spisovatelů udělal v Luáčovicích hotelu Alexandria, měli takový jakoby víkend a na téma bestseller. A já jsem tam byl taky jakoby akreditovaný a já jsem se přihlásil, jsem si nahlásil dopředu, že budu mít příspěvek o tom, co to je bestseller. Že každý měl příspěvek o tom, Saša Tomský, který žil leta vydavatel slavný rozmluviny v Londýně a to, tak měl přednášku o tom, co to je bestseller, jak to musí být napsané a jak to musí se dotknout té doby a to. A teďka každý měl, Ivan Bidar, všichni přednášeli, velcí, Tonda Bajaja, literáti o tom, jak napsat bestseller. A já jsem měl příspěvek, já jsem měl takovou igelitku, jsem tam přišel a příspěvek, říkám, já mám příspěvek krátký. Já vydávám literaturu z regionu Slovácka a u nás je bestseller toto. A koupil jsem na trhu celer, ten jsem vydal zde, tak mě říkám, toto je u nás bestseller. To musí být veliký, pěkný, musí toto, a potom, jestli ta knížka nějaká taková, to už je, tak to neposlante. Děkuji za pozornost. A co
No, oni ní, samozřejmě, protože pak jako byl večírek, večer, někteří toto, ale zjistil jsem po roce dvou, že si to všichni pamatovali. Kdyby se někoho zeptal, co měl Saša Tomský ve příspěvku o bestselleru, tak ale ten celé si pamatoval všichni. Já jsem to po letech se někoho potkal a tam byl takový plešatý něco tam o tom dceru, a takže jsem to zjistil zpětně, že si to pamatovali. Takže i to je jakoby důkaz toho, že ty prosté věci se snadno zapamatují a v těch lidech z toho něco zůstane. Protože my těch informací dneska máme za rok tolik, co mývali lidi za celý život. Že? A ty informace jakoby protřídit a uchovat, to je velice těžké. Takže je strašně vzácné, když něco člověku zůstane jakoby nějaká vzpomínka. A čím ty věci jsou prostší, tím člověku si myslím být zrezenují. No, já bych tam přečetl ještě jednu. Zase na druhou stranu nesmíme to přečíst všecko, protože ty knihy se tady prodávají. Ještě jedna, může to všecko. Já přečtu to Kopanice. Když jsme tu, jak se dívám na ty pohled, jako ty ven, takže to, jo. Ještě navíc je ta doba, to takové takové brzké předjezdy. Z prvnického kopca jsem jezdila na tašce. jsem do školy. Do školy na kopce, ne? No. Tak to teďka vzpomeňte, jak jste se přišel. Ne, to je těch nejvíc. Já jsem tady dostal taky ve třídě. Je to, prosím. Do téhle té třídy jsem chodil, byl jsem myslím ve čtvrté třídě nebo tak nějak a tam měla taková, kolem školy byla taková římsa. Ještě je? Tady ta římsa byla až k zemí, takový si vylezli nějakou římsu, drželi se těch kamenů a chodili kolem dokola a už v těch dalších oknech třídy už by to bylo hodně vysoko. Tak neskákali dolů, ale otevřeným oknem rozjeli zpátky do třídy. No, samozřejmě já jsem nemohl zůstat pozadu, tak jsem taky šel po té římce a lezl jsem oknem dovnitř, jenomže zrovna tam padla učitelka palicu a ty si chci na třídy a to jim dáváš takový vzor. A už to bylo. Víte o toho správně. Nedostatek peněz se promítá do všech oblastí života na Kopanicích. Počínaje velikostí polí, jednoduchých domů, postavených z kotovic, liněných cihel, nebo jen dřevěnic s doškovými střechami, jejich vybavením, množstvím dobytka, oblečením a konče skromným jídlem. Domy byly převážně malé s malými okny, dveřmi přímo do kuchyně, se skromným, ale účelným vybavením. Uprostřed nebo v rohu místnosti stál velký stůl, kolem něj žádné židle, ale lavice a štokrle, které se večer přistunuly k lavici, a na to se položil strožek pěkně napěchovaný slámou a byla další postel. Ty stávaly podél zdí, byly širší než ty dnešní, aby se v nich mohli vyspat alespoň tři lidé. Dva vedle sebe, třetí z opačné strany. Když byly děti menší, tak čtyři, dva a dva proti sobě. Žádné rozkládací gauče či sedačky. Kamna byla obyčejně kachlová, kde se věčně sušily mokré boty, protože se chodilo v porose, ať už na chodníku nebo na cestě. Dalším kusem nábytku byla kredenc. Nádobí se umývalo ve škopíku na štokrlu. Když měl dům jednu místnost, tak skříň už byla v komoře. Pokud byla i světnice, tak byla tam. Toho ošacení mnoho nebývalo. Jedno oblečení na doma, druhé do školy a něco lepšího do kostela a na svátek. Když bylo dětí víc, tak se opravovalo, zašívalo a předávalo mladším sourozencům. Dospělí měli většinou kroje, ale ty už byly vytlačovány moderními oděvy. Měla jsem kamarádku, která byla z 9 dětí. Měl jednu místnost pod hlavou hliněnou, která se vždy na jaře musela vyspravit rozmíchaným kravincem sílem a vodou, aby nepraskala. Před zametáním se kropila vodou, jelikož se prášil. Ale i v takovýchto podmínkách se hospodyníky snažili, aby bylo doma čisto a útulno. Oblečení bylo skromné, ale vždy čisté. My jsme měli na tehdejší dobu dům poměrně moderní. Dědeček byl za první světové války v zajetí ve Francii a v Itálii, než zradil císaře pána a přeběhl na východ k legiím bojovat za ještě neexistující Československo a tak pochytil různé novoty.
Ty pak uplatnil při stavbě svého domu, který dokončil v roce 1931. Měl tři velké místnosti, podsklepenou komoru, místnost se zabudovaným kotlem na praní a koupání, plechovou vanu, chodbu zvanou síň, verandu a podkroví. Podlahy byly z desek, ale ta údržba. Každou sobotu se drhli pěkně rýžákem, mídlovou vodou a stírali na trénu. Jelikož byl dědeček i šikovný řemeslník, zhotovil sám dveře i okna. Dvoudílná a s ventilačkou. Jinak, co vím, se jinde koupali v dřevěných neckách na prádlo přenesených do kuchyně. V létě se umývalo pod okapem v dešťůvce, nebo se šlo vykoupat do potoka. Ale pozor, voda byla poněkud čistější, než je tomu nyní. I když se v zimě na mytí rozpouštěl sníh, tak žádnou špínu neobsahoval. No a tím, že mladí lidé odcházeli za prací do měst, kde bydleli na svobodárnách a internátech, osvojovali si nový, modernější způsob života, tím se kopanice a život na nich modernizoval a vylepšoval. Staří lidé se neradi loučí s jistými věcmi a způsoby, ale ti mladí už se srovnali i s různými novinkami. Takže ten rozdíl už pomalu a jistě mizí to nenávratně. Já bych měl ještě jednu takovou, ještě jednou k té literatuře jako takové, že ty knihy v sobě, i právě knihy memoárové bez nějaké vymyšlené zápletky, obsahují ještě cosi. Cosi, co vlastně, co se nedá dopředu určit, že v té knižce je něco, co vlastně člověka nějakým způsobem může oslovit, může to vlastně připomenout mu vlastně věci, které tam v tom textu původně ani jakoby nejsou, že se něco tam odehrává. Mně se líbí přirovnání toho, teďka to vzpomenu, protože on zemřel minulý týden, Umberto Eco, zakladatel moderní semiotiky, to znamená, zabýval se významem slov a působením slov na čtenáře, textu, symbolika a tak. A i ten obor vlastně jakoby vypracoval a Umberto Eco to popisuje úplně krásným způsobem, že v těch knihách je cosi živého, co to připodobňuje to na svých přednáškách, nebo když přednášel, 50 let přednášel v Bologni na své alma mater, tak v prvním kurzu interpretace textové mívá toto podobenství. Je to ze 14. století z Latinské Ameriky, kde byly portugalští a španělští misionáři mezi indiánama. Misionář zavolá indiána, dá mu košík s fíkama a pošle ho k druhému misionáři, ať tam co se vyřídí a dá mu ty fíky. A napsal mu do toho list, dopis. Zdravím tě, milí příteli, toto fíky. Posílám ti plný koš fíků. Dal mu to a šel. Indián šel a cestou zjedl ty fíky a zjedl půlku koše fíků. Ten vzal ten dopis, přišel si to a říká, kde jsou ty fíky? A indián se zděsil, jak to může vědět, že on ty fíky jako snědl z obyčejného psaní. Ten mu dal dopis a napsal mu, milí příteli, bohužel tu indián mi dal jenom půlku koše fíku, ale posílám ti já znova celý mojí fíku, abys viděl, jak toto. A dá to tomu indiánu, řekl, vrať se zpátky. Indián už byl chytřejší, vzal dopis, schoval ho pod kámen, snědl půlku koše fíku, vrátil ho zpátky, donesl ho k tomu a ten říká, proč to si to říká indián, kde jsou ty fíky. A teď ten úžas, že on vlastně ten papír schoval a ten papír přesto věděl, že on ty fíky. A on na tom to dával, že vlastně v tom psaném slově je cosi tajemného, co vlastně přesahuje i tu realitu, irší obsahuje. To si myslím, že je takový jakoby, pro studenty literatury do prvního ročníku, že ten přístup k té literatuře musí být ještě jinačí, než jenom jaká ta forma, jak to má být seskládané, ty věty a tak. Že to obsahuje v sobě cosi tajemného, je to trošku i jakoby živé slovo. Tak já teďka přečtu ještě jednu, pak bychom si mohli zase zahrát. Tomáš, to
potom nemáš osud, představil sebe, co maluješ, nebo? No určitě ano, to ne, to, k tomu se dostaneme. No ne, tak my tady, mi bylo řečeno, že tady všichni spíme dneska. Takže co budeme celý večer dělat, to máme dneska to celý večer. Minule jsem v Uherském Brodě, jsem přijeli, začínalo to v 6 hodin večer. Já jsem zaplatil parkovací hodiny do ráno 9.30. Tak jsem jim říkal, dobrý večer, ale já mám hodně dojít, že tady musíme zůstat. No, byli trošku z toho někteří zvěšení. Vidíš, tady to také tak panuje, že to že tady bude dobrá. No tak, je to tak bylo řečeno. Já mám ještě v další knihy, vtažte, můžeme přijít. Jenom o té škole. A pak bychom si tady kratěl linka, kde teďka sedíme.